Takže zrovna vás lidi u tohohle třetího pohledu na hru Ward Hunter a jsem tu s Trotlem Lotlem. Čus. A já jsem věděl, my jsme tam už jednou natáčeli, ale tak nic jsme tady neudělali, jenom jsme tady koukali po různých věcí. A to jsem taky říkal, když se nám to nepovedlo, ale hrozně vám děkuji za těch 30 lajků. Já jsem vám sice věřil, hele, do mě rozstřelil. A do mě jaký? Já jsem vás věřil. Já jsem vám věřil, že to dáte a vy jste to dali. Prostě hrozně vám děkuju. A co samý s odběratelema. Taky úplně úžasný jste. 800 odběratelů. Jako takhle, jak se to úplně zvýšilo najednou. To je sice hezký, ale tamhle je tank, který po nás střílí. Já ho vrno vidím. Jo, a my jsme taky jednou natáčeli. Takže proto teďko nejsme úplně plný. Naplno. A já hovno vidím, já fakt tank žádný nevidím tam. A já jsem ještě jenom ujistím, jestli natáčím, jo, natáčím minutu. To, ale oni tady nejsou zobrazeny nepřátelský ty niky. Tam jsou, tam vidíš prostě jenom tank v realistických bitvách. Mm. Co jsme, jak, co to jsme... To mi taky došlo. Ale nevím, nebyl jsem si jistý teda. A to je dobrý, jako, to je jako dobrý. To. A když tady bude třeba zase 30 lajků, budeme dělat třeba z War Thunder celý série, nebo ne? No, já bych už dělal teďko, jako, můžem už to rozjet od teďka, ty série. Já s tím problém nemám, takže... Já taky ne, no. Akorát, že nebude to úplně pravidelně, ale budeme jako, jak, když budeme mít čas, tak prostě budeme natáčet ty série, budeme natáčet tu sérii z tohohle. A já to tady rozjedu. Tam se mi zdá, že vidím tank. Dáme, tak na střídačku, dáme dvě realistické a dvě normální arkády. OK. Možná si ještě někdy dáme... Teďkom přede mě to přímo vlítlo. Tamhle je tank na kopci. Já vám nemůžu střelit, mám vyřazený otáčený vězře a střelce. Patry, tamhle na kopci je tank. Vidím. Schovám se za nějakým šulinem. Jo, vidím ho, já možná ho vidím teda, no. Ne, to je kámen, dobře. Ne, to je kámen. Úplně, tak si spletu s kamenem. Ty jo, ale tamhle vážně, a jde tam ještě nějaký jiný vozítko vedle něj. Ty jo, a on po mně... Jo, vidím ten tank, no. Tak mám říkat střílej. Stříhám. Střílim, ale stahuju se, jsem poškozen. No, teď už jsem poškozen, účko. On vystřelil po tobě. Já myslím, že je to asi Panzer trojka a nepoznám to takhle na dálku. Ne, cože bude tank, bude opraven za 17 sekund. No tak mě se opravuje 32. A já jsem mrtvej. OK. Já bych tamhle ještě raz zničil tamhle toho šmejda. Ale na dálku mě trefil. A na pěknou dálku mě trefil. Jo, ale já tam na toho šmejda skoro nedostřelím. Jaký 420 bodů, mě to je úplně uprdele, co utrácím. 420 bodů. Tam nemůžu dostřelit. Ale on na mě parchant dostřelí. Můžu poničit ten? Room? Ne. A mohli by přidat? No právě, že to... přidaj už. Jo, tak to by bylo výborný. A ve World of Tanks chtěli tohle přidat a už další verzi a ono hovno, ty vole. I vůbec nic. Ty jsi umřel? Ne, neumřel, a tady pořád žiju, když jsem docela kriticky poškozený. Jo, vidím tě už, tak slabě, ale vidím. Tak jedu na tebe plným. Já jdu 22 kiláků za hodinu, takže myslím, že mě dojedeš. Tak, já jedu kolik? Já jedu 30 teďkon.
Já tady jezdím mezi kopečkami, takže málo. Když on třeba jedu 40, no to už ne. Tak, jaký parašutista je tady nějaký? Vypadá ke mně někdo. Oh, já úplně od nikud ani nevím, odkud dostal zásah a vyřadil mě. Co jsem te... si... Ty vole, to byl ten, jak te... vyřadil i tebe z té dálky, jak jsme na ně nemohli ani dostřelit. Oh, a to je šmejt. Já jsem ho nepřichodil. Ok, tak já se znovu musím respawnout. A tam, já tam dojdu za tím šmejdem, prostě já... Oh shit! Vemu ho na férovku. Co, střílí po tobě? Ne, teď jsem ale skočil z menší vejšky, tak... A naštěstí jsem si nic nepoškodil. Ty vole, já tady najíždím na střechu baráku. Já jsem na střeše nějakýho baráku. Jo, jak jsem si tam dostal? Počkej, já jdu za tebou. Zůstaň tam, to musím vidět. Hezký, tak on spadl. Já jsem zrovna to pauznul, takže... Ale ne, nikam jsem moc nedojel, takže v pohodě. Tady jsem se odpočil. Jdeme na toho šmejda tam toho. Oh, já jdu 50 se štugem. Tady úplně projíždím tady nějakýma těma kamennýma plotama. Já jdu 30-40. Po rovině. Já tady jedu mírně z kopečka. Já míním mírně do kopečka a zase mírně do kopečka. A teď mi to jede... O, tady je tank, do prdele. Leva, tady si opět... Co? Já naboural do nějakého úplně... Návrat do hangáru, nádhera. Tak jsme zpět a já tady mám, jsem si vyzkoumal štuk 3 aus A, nebo jak se jmenuje, nějak tak. A teda můžem jet. Nějaký náboje větší. Jo, tyhle jsou na těžký pancíř. Počkej, já si vezmu ty na těžkej, jo, ty mám. A já jsem tady na tu ruskou sračku. Já vidím to. Tak rád bych do ní střelil. Jo, a hrajeme tankový, arkádový nebo zjednodušení. Já po ní střílím kulometem. Mm-hmm. Tyba, jak zasáh. Ne, ona se otáčí! Ne, po nás. Ne, ona bude střílet. Ne, jeď! Má po mě vystřelila! Já, má po mě střílí! Sakra, ohni mi, Patriku! Ne, má po mě střílí, proč po mě střílí? Au, já, nestřelí po mě, ty šmejde! Tak. Co to je za blba? Mám ho střelit? Jo, střel ho já! Kde je ten šmejd? Já nemůžu ovládat ani svůj tank. Co tohle je za blbost? Kde je ten šmejd? Tamhle zajel za baráček, se nám jel schovat. No asi já mě kvůli němu nemůžu zatáčet. Jo, můžu, ale... Tej ten přede mnou to byl? Ne, ten ne. To byl taková ta ruská svině, která tady zdrhala před náma. Au, blbej baráček. Já jdu do ruská svině. Tak se určitě jmenuje. Jmenuje se Rusian Hacker. Počkej, já nevím, jak se jmenuje. Jo, to je on, ten šmejt. Má po prdeli, dostane to do prdele. Jako já ho trefovat nemůžu, no, ale můžu, takhle vedle. Wow, ty jsi střel vedle a ho to zničilo. Oh, tak to bylo dobrý. Má poprděli, říkám. Jo. A mýho kámoš se si nikdo nebude dovolovat. Haha, Izl mi zničil převodovku, ten šmej. Hmm.
Nějak někdo vlastní střelil a ten se zastal. Stupid idiot. Ne, stupid, on napsal stupid idiot. Stupid idiot. Se nediv, že jsem dal one shot, jako. Se diví, že jsem dal na jednu ránu, takovou sračku, by se ani neměl divit. Takovou ruskou sračku. Svině. Ty vole, tamhle jsou tanky, o oh, kurva. On mi vyřadil dělo! Ne, on je ten, já, no vlastně já jsem úplně vyřízený, tady za rohem je hnedka BTčko. A tamhle další BTčko. Co to je za blbost, ta 34 mě dostala? Já jsem taky dostal pěkně. No. No já mám poprdeli, no já jsem... Já budu koukat na tebe. Kolik jich tam je těch hajzlů blbých? Tak jsme tu. A teda... Taky jsme tamto prohráli to nadvláda Polska. Co to tam letí? To jsou vzducholodě. To jsou vzducholodě? Jo. Aha. Chceš prozradit nějaký jsme mapě? Normandie? Jo. Jo. Tak, se líbí, jak tady jsou třeba ty čistící do toho kanónu, kdyby byl špinavej. A nebo tady, já nevím co, ten granát, tady je sekira. Ouaj, tak jsem to. Všimnul jsi, že mám jak kdyby medic emblem na mým děle? Všimnul jsem si. Dobře. Myslím, že nepřítele zrovna dělem asi nevyléčíš. No. A jo. To asi jo, ale mohl bych svoje. A, tak je romantický týden na pláži. Tanky všude. Mně se líbí ta zem, jak se tady všechno, prostě jak se ohejbá ta zem, prostě víš co. Jo. To je bláto. Protože tady nemůže za... Hej, počkej. No? Patry, pojď vedle mě, já vyfotím jako selfie. Ne, nepadej dolů. To počkej, jak já se vrátím. Dáme selfie. Jo, dáme. No, selfie to nebude. No. Protože selfie je sám. To je fakt, ale... F12ka. Já si dělám taky selfie, no. Tak. No, selfie tam, no tak bude, dejme tomu, ano, něco takovýho. Něco takovýho. A teď... Je! Úžasný Ralf. Počkej, já na tebe skočím! Počkej. Tak já budu tank, opačně. Ty se zaril do země. Já se zaril! Kámo, tak ten buď, kámo! Tak to si musím vyfotit, tak to je libový. Kámo, ten buk! Počkej, chceš, abych tě vytáh? Dej dlou, dej e. Jo, aha, no tak počkej, tak já se na chvilku projedu pod zemí. Jo. Mě to neuškodí. Ne, tak to je libový. Já vidím ty pásy úplně nahoře. No, jo, dobrý, už tě můžeš jako vytáhnout, by to mohlo jít. Počkej, já zkusím najet na tebe, stůj. Já najdu na tebe. Wow. Jo, určitě se něco posere v tom natáčení, protože jako vždycky, když se něco dobrýho stane. Počkej. Jo, já jsem na tobě. Jo, ale mohlo bys mi jako pomoct, neuškodilo by. No, tak se nech zahák vytáhnout. Mhm, rád bych. Co střílíš? Ičko. Ne, to ne. Ne, Ečko. Druhé E. Tak dobře, ještě jednou. Tak. Dobrý.
Tak, a já tě zkusím vytáhnout. No? Až na to, že mě nemáš na laně. Až na to, že tě nemám na laně dobrý, viď? Mhm. Tak jak jsme taky slibovali tu přetahovanou, tak tady to byla jako i přetahovaná. Jo, vlastně zase taky zapiškej, tak jo, tak Hej, padaj bomby. Ty vole! Ale to letadlo tady! Jo, tady to letadlo. Ale ta bomba tady zarytá! Ty vole bomby! Jo, aha, tak to bouchá. Aha, to bouchá. Ach, jo. Dobře. Wow, a teď já si vemu štuga a zkusíme zase najet na ten bug. Tak jo, tak objevili jsme bug, předpokládáme, že se to nikomu ještě nestalo. Ale jo, mohlo. Mohlo, ale nemuselo. A teď ty spadne. Okej. Okay. Ne, možná, že spadneme oba a převrátíme se. Wow, to by bylo hustý. Přetahovaná podzemí. Jo? Jo! Jo, kámo. Kámo, dneska dáme, za těch 30 lajků si to zasloužíte. Jo, jo. Tak to jsem vůbec nečekal, že najdeme nějaký takovýhle bug. Tak je to nová mapa, takže... Ale musíš na... No to jo. A jo. Musíš na to najíždět pomalu. Jo, pomalu? No. Kde ono pak spadne... Bomba. Bomba. Já jsem říkal, ta bomba tady... Aha, ono to bouchá. Ne, to je dělostřelectvo. Jede. Rychle pryč, než to tady celý vybouchne. Kde jsme spadli? Počkej, myslím, že tady na tom kameni. No, tady na tom kameni, podle mě. Počkej, jo, tamhle... Já jsem letadlo. Tamhle... Ne, proč jsi teď přepnul do letadla? Tamhle je tank, vole. Já ho sám nezlikviduju, ten tank. To je taky štůk. Mám vyřazenýho střelce. No, fakt super, takže žádná přetahovačka pod zemí nebude. Máš ještě jiný tank? Mám, ale s tím už to nebude takový. Aha, tak já jsem zase... Hej, koukej, víš, tamhle ten kámen dál, to je on. Ne, kurva, dělostřelecká palba. Ne, jedeme na kamínek. Já jsem si ho zasek, pane bože. Já jsem si nepřišel hrát s kamení. Kámo, nikdo mě nestrkl, tak jsem prdili. No, ty, já zkusím zdrhnout, ale nevím. Já jsem mohl ten tank střelit, víš, to by... No a jo, můžu ještě. Ještě můžeš, ale nevím já na jak dlouho. Cíl nepoškozen. No to je to za prdeli. Ty vole. No, já se už je jaký... A já nemám tank, no už. No tak já ještě mám, takže... Ale jako jestli tam budou voni, tak to nemá cenu. Mm. Střílet cestu k vítězství. Jo, a tak jsme teda zpět. Garáž asi neuvidíte. Ne, nějakým dílem vám ji ukážu. Já to vždycky takhle pauznu, aby to je to fakt zbytečný, protože pak se to dává zbytečně a uploaduje do píče, jdi do prdele, ty šermené. Teda to není šermen, to je líčko, jen třeba. Patry, no. Jedem dolů. Tam to je? Jo, ale není to. Musíš mě potlačit, já sám jinak nedostanu. O kurva. Já se nevrátil. Wow, jo, jsi tam, jo. Jo, jsem pod zemí. Wow. Počkej, já se tak chci taky dostat. Halpázer! Já chci taky. Matyášův za Matyášův Big Mac. Dobře, tak ne. Já tady takhle. Já tě vidím, no tak jo, tak... Jít naproti. I když tak se to ovládá úplně trochu jinak pod tou zemí. Já vím, obráceně. No, takhle no. Jo, tak tam zkus někudy. Někudy tam skočím, no. Ale ta ovládá se pod tou zemí docela blbě. No ale zvykneš si. Když tam budeš jako často, tak si zvykneš. A tak jako není to špatný vůbec, můžeš tak střílet aspoň ze země a oni se těžko strefí do těch pásů. To. Tady to by se nemělo jmenovat štuk, ale krtek.
Jo, ještě lepší. No, já jsem se tady zasek. Dobře, tak jo, tak... Počkej, tak já tady skočím z tohohle. Ahoj, já se na tebe věru. To je tak dobrý. Tak jo, pojď když tak za mnou. Ale já se tím tak nemotorně hrabu. No vlastně, já bych se ale zase obrátil na zpátek. No tak se pak obrátíš zase na zpátek. Wow, ale to je dobrý, kámo. Tak to dobře my, jako jsme. Objevili jsme bug. Zhůruba. Ej, tohle video se bude jmenovat asi Zhůru pásama. Jo. Asi nějak tak. Nebo... Kámo, teď jsem si vyradil hodně hoven. Nebo by se ho mohlo jmenovat Tanky v podzemí. Tanky, no a no, no, tak to je takový, jako že jsou v podzemí, že jsou tam díry, ale... Tak jako, jak to pojmenujeme, prostě vyberem se. Prostě tanky vzhůru nohama. Nebo no, vzhůru pásama bych spíš řekl, ale... No, přesně. Vzhůru nohama. Myslím si, že tanky nemají nohy. Jo, tak hej. U tebe je to možný, jako u tebe je možný to, hele, koukej, vidíš tady to? Tak tady tu, kdyby si to mohl zkusit, to by možná se převrátil. Tady. Jo, je to vysoký? No, tak jako, jak se ho veme vysoký? Tak jako docela, jo? Hej, ty vole, já tam dojdu za tamhle těma hráčema, takhle vzhůru nohama. No, tak po mě střílej, šulini. Dělostřelecká palba. Hovno. Vocer. Ty ve vocer spadlo hnedka vedle mě. Jak tady na mě úplně čumí, co se tu děje? Jak tady na mě úplně čumí, že tu jezdí nějaký tank úplně obráceně? Jo, já koukám, no. No jo. Tak ty se tady budeš snažit se obrátit. Já se tady budu snažit otočit. Tak. Tohle řeknu Matyášovi, co se nám tu dělo. No, no, neříkej mu, vůbec nic neříkej, ale ať si koukne na to video. Ať uvidí sám, vůbec fakt mu nic neříkej, jo? No, on to možná ale uvidí na Steamu, protože já si tu fotku vystavím na Steam. Tak mu, tak mu řekneme, ať se koukne zítra, ať se koukne na to. Ne, teďka si to nevystavuj, fakt ne. A já se zasek, jo. No, tak pojď, dáme přetahovanou. Tak, jak se říkali, doufám, že se nám povede, jako prohráváme, no. Tak. Ne, já se tady topím, ty vole. Já jsem se tady skoro utopil. Co to bylo za černou magiu? Tak jo, tak můžeš. OK, tak počkej, musíš, já tě nemůžu zaháknout, musíš dát to dlouhé E. E. Tak jo, já taky vemu E. Tak, no, jsme spojení? Ne? Jsme spojení? Jo, jsme spojení. Jsme, tak. A jdeme do toho. Wow. Jo, natáčím, tak. OK. Odpojili jsme se. Ne, já se zase topím. Ne, já jsem se tu utopil. Co to bylo? Jeď tam, kde jsem já a zkus mě vytáhnout. Jo, ok. Čekej. Po mně střílej ty vůbec. Jo, jednou se trefil ten letadlo. Já nevím, kde je předek. Ok, mám tě. To, musíš zjet tamhle do... Jak jsem já. Vidím tě. No, tak tam zjet za mnou. Utopíte se za... Já jsem utopil. No, takže máš stejný konec jako já. Protože já jsem taky utopil. No, OK, tak se znova respawnem. Tak a já, mě to dává návrat do hangáru. Co? To je zlý. Jak to, že nemůžeš mít respawny? Nevím.
Takže mi doufám, že se vám video líbilo, pokud jen se mi to hodnotit lajkem, budeme na výběr do odběra, já se s vámi učím, mějte se a čau. Čus.